se má víc k světu. Jezívku, Například teď neuteče. To je moc velká, ne. Ta moje mě většinou pořád utíká. Její každodenní Josifku, činnost. takhle ne, hezky. Se utíct. To je naše, to jsou král a královna A ten našeho můj je vermikompostéru. A ten můj je král. Ona má takový bodec. 30 cm. U děda. Já, ne. Žala jedna. Jo, Josefe, takhle ne. Tohle je náš nový vermikompostér vlastní výroby. Držíš tam tu velkou. Já chci vidět, co bude dělat. Taky. Za drobnou úplatu prozradím návod. Tady to odkapává. Tady jsou první 2 patra zatím zaplněná. Naše zahrádka, která se těší na kvalitní humus. Kvalitní. Hlavou dopředu, takže za tohle. Hlavou Jo. mám. Jo. To máš za ocásek, no. Dejte je, zaparkujte je. Dejte je domů. Vracíme se, Želko. Onem. Vrtáme. Neulejvat se, neulejvat. Maštíme šlupky od brambor.